V tomto videu se podíváme na Cozenův test. Tento test používáme pro diagnostiku tenisového lokte nebo také laterální epikondylitidy. Test provádíme tak, že pacienta usadíme do komfortní pozice, jednou rukou mu zafixujeme loket, poté mu dlaň převedeme v pěst a pěst nastavíme do radiální dukce, pronace a extenze. Poté zatlačíme naší rukou zpět zápěstí do výchozí pozice a tím zapojíme extenzory zápěstí. Pokud tento manévr vyvolá bolest v oblasti laterálního epikondylu, je tento test pozitivní.